No tak hodnocení bude velice jednoduché, bude to v jedné větě prostě. Pokud tam není fotbalovost, bojovnost, vůle po vítězství a prostě veškerá ta chuť těch hráčů, tak je, si myslím, ten výkon vždycky špatný a jak vidíte, tak sedí na nás deka a prostě těžko se s ní nějak dostáváme. No byl to boj, že jo? Byl to spíš boj, fotbalovýho tam moc nebylo, ani ze strany Uhříněvce, ani ze strany našich. My jsme přeci jenom si nějaký šance vytvořili, jedna se nám povedla proměnit a to rozhodlo. No. Škoda, že ve druhé půli Sváťa Sýkora z těch dvou, třech nadějných, který tam měl, to nedokázal aspoň jednou dostat do sítě, bylo by asi to takový klidnější. No. Byl to zápas, kdy my jsme strávili většinu času na jejich půlce a prostě oni nám zase dali gól a to je prostě soubor všech chyb dohromady, tak si můžeme říkat, co chceme, prostě to je to fotbal a bohužel prostě nám se u toho nechce běhat. Myslím si, že jsme si šli pro 3 body, my jsme docela dost šancí, konkrétně já jsem měl nějaký 3-4 šance. Jsem rád, že jsme konečně získali 3 body, protože tohle bylo hodně důležité utkání, jakož Uhříněvec byla za náma a tohle jsme potřebovali. Tak já si myslím, že jsme tak dole i díky tomu, že jsem jenom třetí nejlepší střelec, protože když jste viděli to utkání, tak jsem měl nějaký 3-4 šance, kde jsem měl určitě dát góly. A můžu jenom poděkovat klukům, že to také ubránili a že jsme nedostali nějaký gól v závěru a že jsme to udrželi. No tak samozřejmě to potěší, každá výhra potěší, když je zvenku a když je s mužstvem, s kterým se pereme v podstatě o ten chvost té tabulky. Vlastně ještě ve středu jsme byli pod nima správně, že kdyby se nestala ta administrativní chyba na těch uhelkách, takže víceméně jsme s nima hráli o to takový to předposlední místo, který je nad těma dvěma. No. Jsem rád, že jsme vyhráli, samozřejmě, vždycky. Tak co nás zajímají ostatní, když my jsme takhle bídní, jako to, jestli se někde něco děje, nás ani tak nějak nezajímá nebo nemůže zajímat. A my musíme bodovat a bohužel to asi nevidím nějak moc reálně. No. Tak já jsem s Warwickem hrál v Dukle v Bčku, takže pro mě to bylo takový speciální a bylo to zajímavé si proti němu zahrát, protože jsem, jak říkám, hrál jsem s ním rok v Bčku Dukle, takže pro mě to bylo takový zajímavý hodně. Nehraje se to přeci jenom o body, hraje se to taky, aby ty hráči z toho měli radost, aby ta hra k něčemu vypadala, aby třeba na to chodili i lidi. Jo. Takže jako samozřejmě o body tam jde, ale když ty chlapci to dělají ve svém volném čase zadarmo, tak by z toho aspoň měli mít trošku radost a ne se tam trápit na tom hřišti a jako připadá mi to, jako kdyby zapomněli hrát fotbal, no. Což si myslím, že se ani nedá. My jsme doopravdy to mužstvo měli rozebraný, v podstatě mám tam 7 legitimací hráčů, kteří nemůžou hrát kvůli nějakým zraněním, což samozřejmě v tom kádru, kdy jsou to ty kluci, na který jsme vlastně před zimou na ten podzim spoléhali, kteří vždycky hráli v základu, tak to se na té kvalitě hry projeví. Každý, kdo se na nás šel podívat, tak musel vidět, že ta kvalita nebyla dobrá, že jsme ty zápasy v podstatě hráli a odehrávali. Na lavice nemáme ani dneska, jsme tam měli vlastně kluky, který nemůžou nastoupit do základu, který tam jsou na minutku, na dvě, jenom v podstatě, jak řeknu, bychom udržovali ke konci, jinak hrát sami nemůžou. No. Tak jak jsem už říkal, my jsme tohle potřebovali, protože na jaře se nám moc nedaří a ten začátek pro nás byl těžký, byly nějaké zranění, teď se nám to začíná uzdravovat a doufám, že jsme se od toho odpíchli a půjdeme dál nahoru. Já jsem vzadu, že já toho tolik nenaběhám, já si to spíš zorganizuju, ale ono těžko se organizuje, když se ostatním nechce. Já nechci kluky nějak srážet nebo tohle, ale prostě tenhle kolektiv bohužel asi navíc nemá. No.